Takže nazdar ľudia, ja vás vítam pri novom videu a samozrejme dneska tu zase nie som sám, ale dneska je tu nový host. Pepiko si, pozdrav sa. No nazdar lidi! OK. Ideme si zahrať Roblox Brookhaven. Pepiko si, ideme na Dango server nebo ne? Jeden. Co? Jdem? OK, já se tam už připojuju. No taky. Pepiko si umíš tohle? Počkej. Dívej se, známej Pepíko se vrátí. Víš co? Pepiko si umíš tohle? Jo, tak co? Uvidím, jak se ti ruce hýbou. Chceš vidět? Nastal stín. Já vím, kdo dělal lagy. Pětocek, haha. Ne, já tady mám tu flautu. Ne. Pryč. Pepiko si, uhádni. Počkej, Pepiko si. No. Uhádni, kolik stojí můj skin teďkon v Brookhavenu. To si o to myslíš, že kolik stojí tenhle můj skin? Jo, tak se dívej na můj. Ten to ti připomene. Tak chceš něco vidět? Oh. Který Pepíko? OK, Pepiko si, počkej. Jenom prostě mi řekni, kolik si myslíš, že stojí můj outfit. 2000. Ne. Počkej, ti to napíšu do chatu. $428 milionů Robuxů mi teďkon stojí můj skin. Jenom díky tomu klobouku, jo. Já jsem se jenom odpojil a za chvilku tam budu, protože můj avatar je velký, já se jenom trochu zmenším. Protože já tam... A když o tom, že Klok nás zradil. Klok. Tak jo, počkej, jak? No on se přidal do Hydro Army. Co jsi říkal? Že on se přidal do Hydro Army, Klok. Ještě jednou mi to řekni a já vybouchnu. Co jsi... Protože on první s tím byl Dangles, pak jak se vytvořil Hater Team, tak byl Hater. A pak se přidal k Dangles Army, k mafii. A teď se přidal do Hate tento týden. Bro, ale kdo má větší euro? Kdo má větší euro, Pepíko nebo Klok? Pepikos. Kolik lidí umře? Já to nečekám. Teraz mám nostalgie, že? Pamatuješ na skin? Jo, pamatuju. Kde? Chceš se proletět? Počkej, já si musím dát. Budeš můj... Co jsi říkal? Kamo, ještě jednou. Budeš
budeš můj špion. To co znamená? Kde budeš... Kde? No to znamená prostě... Tak kam To jedeš? dělá X-ray. To znamená toto. Já to napíšu do chatu. Pepiko, si pojď na dom číslo 11. Počkej. Na číslo 22. To znamená X-ray. Ty nevíš, co znamená X-ray, že vidíš pod mapu nebo v chocice. Nebo nevím co. Nevím, jak to říct česky. No, můžeš pomáhat s tím. Ale když o tom je tak, to můžeš podvádět v tom courthousu. Že ty budeš vědět, nebo že budeš vědět všechny tyto A jo? bonbony. Tak jestli to chceš, dej mi tvoje heslo od účtu a udělám ti to hned. Já nemám heslo, já mám telefon, já to mám na heslo od telefonu, takže... Kde jsi? Na jakém baráku? 22. Já si vidím. Počkej. Já to mám taky dom barák. Halo. Počkej. Joj, ľudia, ako sa máte, dobre? A ľudia, dneska na Twitchi sa vidíme, Mamutík potržitko 7-8 sa vidíme na Twitchi, streamujeme. Kde mám to tričko? Tady. Dobře. Si mou kamarádku 99 dní v lese. Co? Prosím. Pojď 99 dní v lese s mou kámošku, ona je v tom špatná, ona chce dát ten odnos za těch 250 dní. Prosím, pojď s náma. Mně se to nechce hrát. Prosím. Počkej, Počkej. Já musím jít. OK, funguje mi všechno, jdeme. Počkej chvíľku. Takže ľudia, sme na konci videa a dúfam, že sa vám toto video veľmi páči. Tak čaute ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like a odber a vidíme sa na Twitchi Mamutík potržitko 7-8. Čau.